líbila si ta bude dnešního videa. A dneska to bude ochutnávka těch sladkostí. Máme tady tyhle ty duo, pak jo jahůdky, pak Pat a Mat, pak tady máme tyhle ty tiktaky. Myslím pomerančový nebo nějakou příchutí. A tady máme ještě tiktaky mintový. Jdeme na tyhle duo. No, otevřený. A jsou dobrý docela, ale jsou na mě líp jako, ale jsou z kopu, ale jsou lepší asi tyto, jsou lepší ty normální. Takže dám stranou a možná bych to hodnotil takových 6 z 10. Teďka tyhle jahůdky, jo, takhle to nějak vypadá. No, není to zrovna nejlepší, ale je to taky dobrý, takže je to víc 7, to je dobrý ten. Takže teďka tady si Pat a Mat, jsem si vylosoval Mata, dá si ho dát. A je to dobrý, asi zatím z toho nejlepší. Teďka tyhle ty tom. Tohle ten tiktak. Ten je mega dobrý. Mám tomu 9 z 10. Není to zrovna na 10, ale je to dobrý. No a teďka tyhle ty mintový, mintový jsou vždycky dobrý. No, nevadí dobrý. Není to zrovna na 10, ale 9,5 z 10 tomu dám a já se pro tohle video s váma končím. Čau!